Byl Pán Ježíš pokřtěn. Otevřelo se nebe. Objevil se Duch Svatý jako holubice a ozval se hlas Otce. To je můj milovaný syn, mě mám zalíbení. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Pán s vámi i s tebou. Tak vás všichni vítám na dnešním Mši svaté. Vlastně končíme tak trošku tu dobu vánoční. Nicméně stále se máme radovat z toho, že pro každého z nás se narodil Spasitel světa. Taky vítám všechny ty, kteří tento náš přenos sledují. Kajdám, že svatá by měla být pro nás setkání s živým Pánem. Pro nás narozeným. Pro nás pokřtěným proto, že On přijal na sebe ty naše hříchy a pak je očistil na kříži. To vlastně i slavíme tou dnešní slavností křtu Páně. Připojit se k tomu můžeme právě především díky tomu, že ty své hříchy Pánu odevzdáme. Učíme tak nyní právě v této chvíli. Vyznávám se, že mohoucím Bohu a vám všem, že často hřeším, šlením slovy i skutky a nekonám, co mám konat. Je to má vina, má veliká vina. Proto prosím, Matku Boží, Panu Marii, všechny anděle a svaté, i vás, bratři a sestry, abyste se za mne Boha připomněli. Smiluj se nad námi všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Amen. Pane, smiluj se. Pane, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Pane, smiluj se. Pane, smiluj se. Sláva na výsostech Bohu a na zemi pokoj lidem dobré vůle. Chválíme tě, velebíme tě. Klaníme se ti, oslavujeme tě, vzdáváme ti díky pro tvou velikou slávu. Pane a Bože, nebeský králi, Bože, Otče všemohoucí, Pane, jednorozený syn, Ježíši Kriste, Pane a Bože, Beránku Boží, Synu Otce, ty, který snímáš hříchy světa, smiluj se nad námi. Který snímá hříchy světa, přijmi naše prosby. Ty, který sedíš po pravici Otce, smiluj se nad námi. Neboť ty jediný jsi svatý, ty jediný jsi Pán, ty jediný jsi svrchovaný, Ježíš Kriste, se svatým duchem ve slávě Boha Otce. Amen. Modleme se. Bude tvůj jednorozený syn. Přišel na svět ve skutečném lidském těle. Stal se jedním z nás. Dej prosíme, ať jsme skrze něho vnitřně přetvořeni. Účasti na jeho božství. Neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje po všechny věky věku. Čtení z knihy proroka Izajáše. Toto praví Hospodin. Hle, můj služebník, kterého podporuji, můj vyvolený, v něm jsem si zalíbil. Vložil jsem na něj svého ducha, národům přinese právo. Nebude křičet, nebude hlučet, nedá se slyšet na ulici. Nalomenou třtinu nedolomí, doutnající knot neuhasí. Věrně bude ohlašovat právo. Nezeslábne, nezmalátní, dokud nezaloží na zemi právo. Ostrovy čekají na jeho nauku. Já, Hospodin, jsem tě povolal ve spravedlnosti, vzal jsem tě za ruku, utvořil jsem tě a ustanovil tě prostředníkem smlouvy lidu a světlem národů, abys otevřel oči slepým, abys vyvedl vězně ze žaláře a z věznice ty, kdo bydlí ve tmách.
Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Hospodin dá požehnání a pokoj svému lidu. Hospodin dá požehnání a pokoj svému lidu. Zdejte Hospodinu Boží synové, zdejte Hospodinu slávu a moc, zdejte Hospodinu slávu hodnou jeho jména, v posvátném rouchu se klaňte Hospodinu. Hospodin dá požehnání a pokoj svému lidu. Hospodinův hlas nad vodami, Hospodin nad spoustami vod. Hlas Hospodinův, jak je mocný, hlas Hospodinův, jak je velkolepý. Hospodin dá požehnání a pokoj svému lidu. Znešený Bůh zaburácel hromem, v jeho chrámu však všichni volají sláva. Hospodin trůnil nad potopou, Hospodin jako král bude trůnit věčně. Hospodin dá požehnání a pokoj svému lidu. Čtení ze Skutku apoštolů. Petr se ujal slova a promluvil. Teď opravdu chápu, že Bůh nikomu nestraní, ale v každém národě, že je mu milý ten, kdo se ho bojí a dělá, co je správné. Izraelitům poslal své slovo, když dal hlásat radostnou zvěst, že nastává pokoj skrze Ježíše Krista. Ten je pánem nade všemi. Vy víte, co se po křtu, který hlásal Jan, událo nejdříve v Galileji a potom po celém Judsku. Jak Bůh pomazal Duchem Svatým a mocí Ježíše z Nazareta, jak on všude procházel, prokazoval dobrodiní a protože Bůh byl s ním, uzdravoval všechny, které opanoval ďábel. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Marka. Sláva tobě, Pane. Jan kázal. Za mnou už přichází mocnější, než jsem já. Nejsem hoden, abych se sehnul a rozvázal mu řemínek u opánku. Já jsem vás křtil vodou. On vás bude křtít Duchem Svatým. V těch dnech přišel Ježíš z Nazareta v Galileji a dal se od Jana v Jordánu pokřtít. Hned jak vstupoval z vody, spatřil, že se nebe rozevřelo a že se na něho snáší duch jako holubice. A z nebe se ozval hlas. Ty jsi můj milovaný syn. Tobě mám zalíbení. Slyšeli jsme slovo Boží. Mě stoupil na kazatelnu, začal kázat. Je potřeba, abych odešel, protože za mnou přichází někdo mocnější, než jsem já. A jemu nemohu ani rozvázat řemínky u opánku. Tolik mne převyšuje. Já jsem vás křtil vodou, on vás bude křtít Duchem Svatým. Lidé odpověděli, chvála tobě, Pane. I tak by mohl začít dnešní kázání. Chvála tobě, Pane, za Jana, že splnil své poslání. Byl si vědom toho, že je pouhý služebník. A ve chvíle, kdy jsi přišel ty, kdy ty jsi oslovil lidské srdce, tak on to své pole vyklidil.
Chvála tobě, Pane, za všechny služebníky církve, kteří jsou si právě vědomi tohoto poslání. Že nejde o to, aby oni zachvátili tvé srdce, ale aby nechali místo pro tebe. Abys ty mohl vstoupit do srdcích lidí. Všech i jejich. Chvála za všechny ty chvíle, kdy církev nehlásá sebe, ale tebe. Kdy zvěstuje toho, který přináší spásu. Dotýkáme se velikého tajemství naší víry. Tajemství, které zasahuje do dějin celého světa. Pán poprvé vystupuje veřejně, jako ten, který přišel zachránit lidstvo. A může si dovolit do poslední chvíle zůstat nepoznán. Být tichý, klidný. On nemusí křičet, dělat žádné kampaně. Jen křičel právě proto, aby vyburcoval lidi. Znovu a znovu je vyzýval k pokání, k obrácení. Ale když přichází Ježíš, Jan umlká. Není totiž důležité, kdo jak káže, kdo jak křičí. Důležité je, že přichází ten, který je zatím skrytý a nepoznán. A na prvním místě můžeme tak nějak brát jeho pokoru. Dobře se ji naučil v nazareckém domu. Od té nejpokornější služebnice Boží. A když se vstupuje do Jordánu, bere na sebe všechny naše hříchy. Bůh sám se ponížil až pod člověka. Aby naznačil, že je konec určité náboženské pýchy a ježitnosti. Že nejde o ty naše výkony. Že na nich by se nám to nikdy nepodařilo. Příchodem Ježíšovým končí všechny ty lidské snahy o to, abychom byli dokonalí. Protože on je jediný dokonalý. A od té chvíle může být člověk dokonalý jenom tehdy, kdy jde právě tou cestou Ježíše. Cestou poníženosti a cestou Božího obdarování. Toho, že já se nechám Bohem obdarovat. A poněvadž to uměl tak, jako jeho matka, tak byl otevřený té Boží věci v té chvíli, kdy se vstupuje do Jordánu. Otvírá nám nebe. Otvírá nám tu milost, kdy se vstupuje duch a z nebe zazní hlas. I nad námi by takový hlas měl zaznít. Náš křest byl pouhým začátkem. Až když Ježíše skutečně vidíme, vidíme, k čemu byl povolán, a když ho budeme následovat, tak můžeme proměnit i ten svůj život v milosti Ducha Svatého. Protože máme být lidmi, kteří slyší Boží hlas. Lidmi, kteří svůj život postaví na Boží lásce. Tebe jsem si zamiloval. Tebe jsem si vyvolil, říká Izajáš. A to je podstata našeho křesťanství. Nikdo nemůže stát pouze na sobě samém. Nejsme už lidé starého zákona. Jsme milované Boží děti. A Bůh dobře ví, koho si zamiloval. Šťastný člověk, který to přijme a žije v Boží lásce. Ten dnešní svátek sahá k podstatě celého křesťanství. Ježíš vstupem do Jordánu začíná něco úplně nového. Něco, co zde ještě nebylo. Skrze poníženost Boží Bůh dává všem dar a milost. Začíná náboženství pokory, lásky a milosti. Oko nevidělo, ucho neslyšelo. Co se odehrálo uprostřed izraelského národa. A v Kristu se to odehrává stále. A má se to odehrávat i v nás. Bůh nám dává naději.
A když potom přichází matka a zazvoní na faráře a říká: pane faráři, pokřtil byste nám naše dítě? Tak nevím, který farář by nepokřtil. Od toho zde je. Ale je bolestné, když ta matka neví, o co prosí. Když prosí o křest a vlastně pouze chce ten rituál. Nejde jí o to, že se tomu dítěti otevřelo nebe. A jde o to, aby se i ona otevřela Božímu hlasu. Abychom pochopili, že jsme Bohem milováni. A jestli se někdo spokojí s pouzým politím hlavy, tak nepochopil, o čem je křest. To je ten křest ještě před příchodem Krista. To není Kristův křest. Křest Kristův má být nový začátek. Začátek našeho života. A jsme velice dlužní tomu, co se s námi stalo, jestliže neumíme žít v živém vztahu s Bohem. Jestli dnes a denně opět nesestupujeme do Jordánu, kde zanecháváme své hříchy. Zda se neubíráme k nebi, kde je Boží sláva. A dnes a denně je dobré slyšet ten Otcův hlas. Ty jsi můj milovaný. A jestli nad námi a v nás působí Duch Svatý, tak potom jsme pochopili, že Ježíš přichází s úplně novým náboženstvím, s novým životem pro každého z nás. Amen. Povstaňme a vyznejme svoji víru. Věřím v jednoho Boha, Otce všemohoucího, Stvořitele nebe i země, všeho viditelného i neviditelného. Věřím v jednoho Pána Ježíše Krista, jednorozeného Syna Božího, který se zrodil z Otce přede všemi věky. Bůh z Boha, světlo ze světla, pravý Bůh z pravého Boha, zrozený, nestvořený, jedné postaty s Otcem, skrze něho všechno je stvořeno. On pro nás lidi a pro naši spásu sestoupil z nebe. Skrze Ducha Svatého přijal tělo z Marie Panny a stal se člověkem. Byl za nás ukřižován. Za dnů Poncia Piláta byl umučen a pohřben. Třetího dne vstal z mrtvých podle písma. Vstoupil do nebe. Sedí po pravici Otce a znovu přijde ve slávě soudit živé i mrtvé. Jeho království bude bez konce. Věřím Ducha Svatého, Pána a dárce života, který z Otce i Syna vychází. Otcem i Synem je zároveň uctíván a osláván a mluvil ústy proroků. Věřím v jednu svatou, všeobecnou, Apoštolskou církev. Vyznávám jeden křest na odpuštění hříchů. Očekávám vzkříšení z mrtvých a život budoucího věku. Od křtu svatého jsme s Bohem spojeni životem, který nám byl dán. A tak jako jeho Syn v poslušnosti sestoupil do vod Jordánu, i my se před ním v důvěře skláníme. Za církev, aby všichni křesťané obnovovali život, který přijali z vody a Ducha Svatého. Prosíme tě, vyslyš nás. Za svatého Otce Františka, aby vytrvale a neohroženě hájil právo a spravedlnost. Prosíme tě, vyslyš nás. Za svět, aby v něm byl dostatek lidí, toužících po zblížení v duchu a v pravdě. Prosíme tě, vyslyš nás. Za náš národ, aby v něm pod tvou ochranou neúnavně pracovali ti, kdo usilují o jeho mravní poznesení. Prosíme tě, vyslyš nás.
za nepokřtěné, aby se nechávali vést hlasem svého svědomí a ve křtu nalézali pramen nového života. Prosíme tě, vyslyš nás. Za nemocné, aby prožívali své utrpení ve spojení s Ježíšem. Prosíme tě, vyslyš nás. Za rodiče naší farnosti, aby ve svých dětech neničili život Boží, darovaný ve křtu svatém, ale rozvíjeli jej svým příkladem. Prosíme tě, vyslyš nás. Za umírající, aby s jim byl posilou v jejich posledním zápase. Prosíme tě, vyslyš nás. A prosme na úmysl dnešní mše svaté, a to za zemřelé Josefa a Hedvíku Grimovi, dar zdraví a boží ochranu pro celou rodinu. Prosíme tě, vyslyš nás. Pane tvůj syn, přináší v síle Ducha svatého posvěcení všem národům. Buď ti chvála za to, že toto dílo spásy trvá nyní i na věky věku. Amen. Vydaný jsi Hospodine, Bože celého světa. Z tvé ti drsně přijali chléb, který ti přinášíme. Je to plod země a božské práce a stane se nám pokrmem duchovní. Bože na ní jsi, Bože. Vyhraný jsi Hospodine, Bože celého světa. Z tvé ti drsně přijali víno, které ti přináší. Je to plod révy a politické práce a stane se nám nápojem. Požehnaný jsi, Bože, na věky. Smíření Bože, mu nepravost a počistně. Modlete se, bratři a sestry, aby se má i vaše oběť zalíbila Bohu Otci všemohoucímu. Přijme ke své slávě a spásce světa. Bože náš nebeský Otče, slavíme den, kdy jsi nám zjevil, že Kristus je tvůj milovaný syn. A jeho křest v Jordánu nám připomíná, že přišel smít hříchy celého světa. Přijmi naši účast na jeho oběti, abychom se ti i my zalíbili celým svým životem. Skrze Krista, našeho Pána. Amen. Pán s vámi, i s tebou. Vzhůru srdce, máme ji u Pána. Vzdávejme díky Bohu, našemu Otci. Je to důstojné a spravedlivé. Pravdě důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné. Svatý Otče všemohoucí věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky. Nebo když byl Ježíš pokřtěn v Jordánu, podivuhodnými znameními si nám zjevil tajemství jeho života a poslání. Slyšíme tvůj hlas a věříme, že Ježíš je tvé slovo, které žije mezi námi. V podobě holubice vidíme se stupovat tvého ducha a poznáváme, že Ježíš je tvůj Kristus, tvůj služebník, kterého jsi svým duchem pomazal na kněze, proroka a krále, aby chudým zvěstoval evangelium. A proto se připojujeme k chvále, kterou ti vzdávají nebesa. Zpíváme píseň o tvé slávě a voláme. Svatý, svatý, Pán, zástupu, nebe i země jsou plní tvé slávy. Hosana na výsostech. Všechny pravdě jsi svatý Bože, jsi pramen všeho posvěcení. Proto prosíme, sešli do svého ducha také na tyto dary a po světě, ať se nám stanou tělem a krví našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on, když se vydával na smrt, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky, lámal, dával svým učedníkům a řekl: vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává.
večeři vzal také kalich. Znovu ti vzdal díky, dal svým učedníkům a řekl: vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná. To konejte na mou památku. Tajemství víry. Tvou smrt zvěstujeme, tvé vzkříšení vyznáváme. Na tvůj příchod čekáme, Pane Ježíši Kriste. Proto konáme Otče památku smrti a vzkříšení tvého syna. Obětujeme ti chléb života a kalich spásy. A vzdáváme díky za to, že smíme stát před tebou a můžeme ti sloužit. A pokoře tě prosíme, a tě nás všechny, kdo máme účast na těle a krvi Kristově, zhromáždí a sjednotí Duch svatý. Pamatuj, Bože, na svou církev po celém světě. Veď jí k dokonalosti lásky. V jednotě s naším papežem Františkem, naším biskupem Vojtěchem, pomocným biskupem Pavlem a se všemi, kdo jsou pověřeni, aby tvé církvi konali službu. Pamatuj také na naše bratry a sestry, zesnulé v naději ve vzkříšení, a na všechny, kdo zemřeli v tvém slitování. Přijmi je do svého světla, ať vidí tvou tvář. Smiluj se nad námi nade všemi. Dej nám věčný život ve společenství s svatou Panou a Bohorodičkou Marií, s jejím stoupencem svatým Josefem, s tvými apoštoly a se všemi spravedlivými od počátku světa. Ať tě s nimi chválíme a oslavujeme skrze tvého syna Ježíše Krista. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha svatého po všechny věky. Modleme se, jak nás to učil náš Pán a Spasitel Ježíš Kristus. Otče náš, jen si na nebesích, osvěce jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš zdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim vinníkům, a neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme bezpečí před každým zmatkem. A s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Neboť tvé je království i moc i sláva na věky. Pane Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, odkazej vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve. A podle své vůle ji naplňuj pokojem a večky jednotě. Neboť ty žiješ a králuješ na věky věku. Amen. Pokoj Páně, ať zůstává vždycky s vámi. I s tebou. Pokývněme na sebe navzájem pozdravením. Vám všem. Beránku Bože, Beránek Boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa. Blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeři Beránkovi.
Pane, nezasloužím si, abys ke mně přišel, ale řekni jen slovo a má duše bude uzdravena. Ten, o němž učitel řekl, já jsem to viděl a dosvědčuji, to je Syn Boží. Děkujeme ti, Bože, že jsi nás nasytil svátostním pokrmem. A pokorně tě prosíme, dej, abychom se směli nazývat a skutečně byli tvými dětmi a věrně poslouchali tvého jednorozeného Syna. Neboť on s tebou žije a králuje na věky věku. Tak ta dnešní svatá byla obětovaná za zemřelé Josefa a Hrviku Grimovi, dar zdraví a boží ochranu pro celou rodinu. Který zde budem, že svatá v 17 hodin, a to na úmysl dárce. Pátek zde budem, že svatá také v 17 hodin, a to za Anu Včelařovu, manžela, bratra a duše v očistci. V sobotu zde budem, že svatá s nedělní platností v 18 hodin, není tam úmysl, tak kdyby někdo chtěl, tak máte možnost. A příští neděle je druhá neděle mezidobí. Že svatá bude zde za zemřelého Františka Kyprta, manželku, dva syny a boží ochranu a dar zdraví pro celou rodinu. Díky vám všem za jakoukoliv službu ve farnosti. Díky také bratrům Hlávkovým za přednost mše svaté, jak včerejška, tak i z dneška. Díky, že se na nás udělali čas. Samozřejmě na tom odkazu v těch farních stránek se na tom, že svatou budete moct podívat i ze záznamu. Dnes byla sbírka na opravy. Že
těm dárcům velké díky. A vzadu na stolečku je pokladnička pro charitu na Tříkrálovou sbírku, protože kvůli pandemii letos Tříkrálovi koledníci nebudou chodit po naší obci. Jsou tam taky takový aspoň cukříky, takové malé poděkování, že na charitu myslíte. Případně, kdyby ještě někdo chtěl, tak za Kristy máme ještě požehnané křídy. Jinak vám přeji krásnou a pojednanou neděli, nejen vám, co jste byli dnes tady, a co jste nám také se třeba dneska sledovali a ten přenos. S tím, že sice končí doba vánoční, ale rozhodně nekončí a nikdy končit nebude. Že každý z nás je milované Boží dítě, pokud o to bude stát. Tomu si ostatně vyprosme i to Boží požehnání. Pán s vámi, je s tebou. Poženej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně, Bohu.